Ježíš, prvně jsem nažer. Vleček. Chceš, abych si podvodil, to je jasné. Já taky nebudu jíst. Vůbec. Chudáku. Ty pičo. To mi neporučíš? To mi neporučíš. A protože už potom zprávu půjdu srát. To je tak, když student páří před zkouškou. Co děláš? Teď chceš pomoct? Já nemůžu mít, nemůžu nějak moc. Ty pičo. To je hnus. Jaký zkroušený chudáček. Já se aspoň vyblil, vole. Ale ne. Prostě ne. Já jsem neslyšel. Hej, musíš to sežrat. Já přičušil, to nemůžeš na konci. Kuba, ale... Kamo, jak to neovládnu? Fakt? Šílené. Co mám dělat? Musíš se to vysrat, víš? Se na to, spláchni. Ty piču. Musíš to sežrat. Hej, co dě... Pojď se napít aspoň. Pojď na čaj. Jo. Já nemám čaj. Už mám vodu. Ne, tu vodu si nedávej. Čaj není, no, aha. Nemám, tak si uvařím. Tak si to, Cčko. Tak jo. Můžu si dát? Ty jsi debil. Čo, kámo, viděl jsi mě? Viděl, co to bylo, to bylo šílené. To byly kontrakce. To bylo šílené, úplně kontrakce. Ty plavoja, vole. Úplně, ale. Já to je snáším. To se nerovnou, jestli nám to kolo. Kámo, musíme jít na zkoušku. Musíme, no. Musíme jít. Jak to myslíš? No musíme jít, musíme se oblíkat. Jo.